Takže zdarec, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. A dneska je opravdu unikátní den, protože jsme tady s bratrem se vydali někam až k Plzni a bratr si jede koupit nový fáro, akorát nikomu ještě neřekl, co to vlastně bude za auto, takže řekni k tomu něco. Pro co vlastně jedem? Nenapínej diváky. Jedu pro superkáru, kterou si přeju už 10 let a je strašně drahá. A neřekneš, jakou co to je. My jedeme je někam 200 km a nevíme kam. Je to modrý, má to 4 kvauty a má to 37 km. Poslední semafor, vole, vlastně ještě na cestě do toho, že má jeden, vole, dámy a pánové, já jsem úplně v klidu. Kamže to přesně jedem? Nevím. Jak se to tam jmenuje? Rožnov, vole, pod, vole, Radhoštěm. To je někde u slovenských hranic, ne? Což? Nic. No říkal nějaký Rožnov pod Radhoštěm, nebo co? Já si myslím, kdo neřekl. Rožmitál. Mám červenou, ne, nemůžu jet do piči. Je to ještě asi nějakých 70 km, takže celkem v pohodě. Přátelé, jsme už za táborem. Ještě kousek. Dámy a pánové, again in action PN, Sprite, vole, tento VPN, kde máš, vole, reklamu. Dobrý servis. Ti dám servis, vole, že se to posereš. Uvidíme, tohle jsi to koupil. Co tu přijedu? Luxusní bageta, za kolik? Za 70 korun. Za 55, vole. Za 55 korun. Furt nám nechceš říct, pro jaký auto jedem. Ne. Tak nic. Hele, dráče! Vole, tačí dráčka, vole, holka přistoupte. Jsme tady! Jo, nás tady vítají polentrní, to já budu dneska stopovat. Postavím po straně a vítám, vole. Tak už jsme dojeli, jsme tady a stojíme před kruháčem po levý straně na takový odbočce. Jo, já si to dám doma, do telefonu a dojedeme tam. Nečím tak blbě, co? Jsme vyjeli na katedrála. Tak kde to je? Tady po levý straně to jde, bude fit barák, no. GPSka v popelníku to je standard. Jo, a myslím, že to zapolí tak maximální. Kde je 26? 25. Podle toho starého baráku usuzuji, že by to mohlo být tady. Takže jo lidi, takže jsme tady. Bratr si jde koupit to svoje fáro, takže jsem zvědavý, co to bude. A já teďka nebudu točit, ale sejdeme se až potom, takže zatím čus. Tak to vypadá, že paní, na kterou tady čekáme, asi není doma. Jo. Dobrý, kdyby něco, tak budu volat zase. Jde v prdeli, ne? Takže jsme to netrefili jako, nebo kam jedem, do jiného Rožmitálu, nebo co? My jsme ve starým tady to a tam, vole, před náma je ten, vole, novej, normální. Aha. Jo. Takže přátelé, zastavili jsme tady na benzínce. Bratr nás totiž poslal napřed, aby jsme náhodou neviděli, jaký si koupil fáro, takže tady na něho teďka budeme tady s Rákem čekat a jsem zvědavý, s čím přijede. Co si myslíš ty? Porsche. Já myslím Mustang, modrý Mustang. Ale on jak teďka dělá tu novou práci, on má prachu jako svině, ty vole, já bych klidně řekl, že by si nějaký auto mohl dovolit. Třeba Porsche nebo něco. Nebo něco podobného. Ale uvidíme, schválně počkáme. Ty vole, si fakt koupil Porsche. Ty vole, to si děláš prdel. To si děláš prdel. To je Porsche. To si děláš kozy.
si děláš prdel, ne? Co? Co to je? Ty vole, kámo, to je superkára moderní, vole. A myslím, že jsem to stojím na invalidní. Ty vole, řekni k tomu něco, nebo... 120. 120, vole, 4 kvalt, 37 kW, 20 jich to ztratilo, vole, už, vole, už to vyrobili, vole. Já jsem čekal tyho Mustanga, modrýho Mustanga. Ty jak děláš teďka v té práci, tak jsi zazobanej, víš? Ale tohle jsem nečekal, ale vypadá to, že to je docela dobrý. V dobrým stavu, jako. Takhle si do pogůvkola a bude to mít asi těch 37 kW. No. Zvuk. Mě to pojede dvakrát konečí, jak jsem nechlupil těch kvalitů. Jo. To je pecka tohleto. Má to jenom 4 kvality, vole. Hej kámo, nikdy jsem ještě najel, vole, ve 120. Už jsem ty vole, píčo, už když je bylo, vole, 10 let jsem si chodil ke kamarádovi hrát do Škodovky. To si pamatuju. To byly časy. Je, jo, děda mi schválně dobíjel baterku, aby to mohl vybíjet. Tak se teďka vrátil do svých let, dětskej. Já se s tím nehraju, ale a má to papíry! Má to technickou, do pátýho, 2008. Ty vole, to je retro. Až na srazi, ne? Relax, ty vole, 4,70, do kopce to vůbec nejede, vole. Čo, vole, Škodovka bude předjíždět Škodovku. Co to má naložený, ty vole, sedím, že budou vůbec jede. Takže nacházíme se ve Škodě 120L, L označení jako limuzína. Můžeme tu vidět širokou výbavu, je tu i rádio, které nefunguje. Jsou tady páčky, tady blinkry, troubí to, jo. Ty vole. Tady vzduchy, vole, to je jako mě v dodávce, vy úplně stejný. Zadu můžeme vidět, že to má dokonce matla, že můžete okýnka dávat dolů. Velká lavice zadu. Tady to penčí. Co ještě už nic? Pásy, má to pásy, já jim vzadu to má pásy, ale to je velký plus. Ručka brzdí jak prase, motorkář. No jo, zkrátka a dobře, prostě je to písma. Takže dámy a pánové, jak můžete vidět, bratr si koupil novou káru, Škodovku 120. Je to starmodní blázen, co tomu říct, no, ale jako za ty prachy, za 10 000 koupit takovejhle stroj, v takovýmhle dobrým stavu, to už se v dnešní době málo vidí, jako. Takže, dobrý kup, no. Že se právě nacházíme ve městě rekordů a kuriozit, kde vlastně začalo i moje babeťácký dobrodružství, protože tady odsaď jsem si koupil svoji babetu, se kterou jsem s bratrem jel kolem Česka a bratr se rozhodl z vlastní dobrý vůle, že mě natankuje, takže... Zapte ho někdo! Jasně. Je to zahnojený? Ani ne. Ani žádná pecka. To prostě nestartuje. Mou svíčky, vole. Jo. A karbec, vole. A kurigo. Jeden bude dát dole, ještě, vole, kartu a stek, vole. Pokračování. A už jsme doma. Skoro. 100, 150 km, to je v pohodě, vole. Nic lidi,
takže to je asi pro dnešní video všechno. Ahoj. Pokud se vám líbilo, tak ahoj. Dejte samozřejmě like, ahoj. Odběr, napište komentář, nějaký pěkný a hezký. A u dalšího videa se na vás budu zase těšit, takže se dejte a kupte si škodovky. Kupte si škodovky. Čus. Ahoj.